Vítám vás u svého videonávodu. Je to druhá část, kde v první části jsme si ukázali, jak se vlastně nastavuje samotná síť v konzoli Xbox 360, pokud znáte IP adresu, nebo pokud máte poskytovatele jako například UPC, kde se to dává automaticky. Nyní si ukážeme, jak se to hledá vlastně v samotných Windows 7. Takže najdeme si na start, ovládací panely, teď jsem se přeťuknul, síť a internet, potom centrum síťových připojení, změnit nastavení adaptérů, takhle si to označíte, dáte vlastnosti a dáte tadyhle ten protokol IP verze 4, dáte opět vlastnosti a pokud máte tu manuální, tak tady se vám vlastně v těchto jednotlivých políčkách ukazuje IP adresa, ta maska po cítě, jak jsme si ukázovali, ta výchozí brána a tak dále. Takže vlastně vy si opíšete tyto údaje a vlastně potom je zadáte v samotné konzoli, kdy jsme si to ukázali v tom předešlém návodu. Takže to je ode mě všechno, co se týče počítače. Já vám děkuju za pozornost a u dalších videonávodů se budu těšit na slyšenou.